Strana označená plným kruhem, druhé cvičení, přečteme si zadání. Nakresli kroužky, napiš rovná se, nerovná se. Takže se podíváme na velký piktogram, jak nám to Matýsek vysvětluje. Nakresli kroužky. Aha, do každého kroužku musím dát jeden červený a jeden modrý, budu tvořit dvojice i tady to takhle je. Ale tady mě ty dvojice výjdou, takže se to bude rovnat. A tady je červených víc, nemůžu utvořit všechny dvojice, takže se to nerovná. Podíváme se, jestli jsme to správně pochopili. Tak. Nakresli kroužky, napiš rovná se, nerovná se. Čáry, máry, fuk. Tuškou jedna dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice, vyšlo mi to, Matýsek píše rovná se, aha, jedna dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice, ale je tady očervené kolečko navíc, takže se to nerovná. Takže fajn, takže jsme to pochopili dobře a můžeme se pustit do práce. Vezmeme si tušku a jdeme dělat dvojice. Tak, jedna dvojice, další dvojice, další dvojice. Červených koleček i modrých koleček je stejně, takže se to rovná. Pokračujeme v řádku dál. Zase červená a modrá kolečka, budu dělat dvojice, jako je dělal Matýsek, ale teď mi to nevíde. Červených je více, nerovná se to. Zkusím ještě další řádek. Žluté a růžové čtverce. Takže jedna dvojice, žlutý, růžový čtverec, další, další, další. Je jich stejně. Žlutých i růžových je stejně. Napíšeme rovná se. Vedle. Jedna dvojice, druhá dvojice a už dál nemůžu. Růžové mě došly, takže jich není stejně. Nerovná se. Třetí řádek. Budu dávat dohromady dvojice z obdelníků, ze zeleného a z červeného. A červené došly. Zelených je víc. Nerovná se. Nerovná se. A tady je jenom jedna dvojice, jeden zelený, jeden červený. No, je jich stejně, rovná se. A už to doděláme až do konce. Trojúhelníky, růžový a modrý. Dělám dvojice. A je jich stejně, takže se to rovná. A ještě tady, a tady je to rychle. Tady je jenom jeden růžový, modrých je víc, takže se to nerovná. Takže jsme si prošli celé druhé cvičení.